sobotu sehráli hokejisté HC Příbram zápas s SK Sršní Kutná Hora. Zápas jsme zahájili podobně, jako jsme končili poslední utkání v Neratovicích. A až do 50. minuty to byl absolutně strašidelný výkon od všech hráčů. Asi podlehli situaci v tabulce, kde Kutná Hora bojuje o udržení a nastoupili jsme tak, že si půjdeme zahrát a soupeř se porazí sám. Naopak to byla Kutná Hora, kdo byl 50 minut lepším týmem. Posledních 10 minut, včetně prodloužení, jsme již zvládli na výbornou. Najednou tam byl pohyb a důraz, díky kterému jsme se dokázali dostat do prodloužení, ve kterém jsme po hezké akci získali bod navíc. Co stojí za zmínku je charakter našich hráčů. I když bylo 10 minut do konce zápasu a nepříznivý stav 1-4, nezabalili to, ještě se o výsledek poprali a nakonec jsme byli v závěru odměněni. HC Příbram SK Sršní Kutná Hora 5-4 po prodloužení. Za Příbram skórovali dvakrát Gengel, po jedné brance Tobolič, Kadič a Mikeska. Dnes jste měli trénink s Čechy Slaný, nebo to byl zápas? Dnes to byl zápas. Hráli jsme jakoby trošku v jiný sestavě, protože spousta kluků dneska nemohla, takže nás bylo i míň, ale poradili jsme si s tím, si myslím, že velice dobře, myslím, že to bylo 11-3, takže si myslím, že od nás slušný výsledek. Držíte se ještě stále na prvním místě? Jsme pořád na prvním místě, teď nevím, jak hráli teďka ty druhý Třebusice, ale myslím, že to zase vyhráli, takže to bude zase o 2 body, máme na ně náskok. Vlastně příští týden hrajeme venku a za 14 dní hrajeme zase tady v sobotu v Příbramské hale ve 20:15 doma. Takže vás bych tímto chtěl všechny pozvat a myslím, že hrajeme slušný futsal letos a
gólově se nám daří, tak si myslím, že by vás to mohlo bavit. Já jsem se chtěl zeptat ještě, když byste vyhráli tuto sezonu, postupujete někam do nějakého dalšího? Může se postoupit, ale to se potom domlouváme, spíš nechceme, ale to je potom na domluvě vlastně všech hráčů, takže se ještě teďka nemůžu říct, teďka to nevím, ale po sezóně se určitě možná domluvíme, možná ne, to vám teďka nemůžu, neřeknu, sám to nevím. Kdy budete mít derby s dalším příbramským klubem? Příbramský klub, tam jsme jenom my, takže žádný derby není, bohužel. Dnes to vypadalo spíš jako trénink, ale vážně, trénujete taky? Netrénujeme vůbec. Minulý rok jsme trénovali, ale teďka už netrénujeme. Trénujeme třikrát týdně. Nechodíme na tréninky, je to jenom takhle zápasově. No a jak teda se dáváte dohromady, u piva nebo jak? Většinou u piva, no. Pivo a rum, no, to je takový náš základní trénink. No, dobře, no. Je potřeba prostě se nějak, já nevím, na Facebooku to děláte, ale ještě prostě sem je potřeba dostat nějaký diváky, no. Chce to sem dostat diváky, no. Bychom čekali, že bude chodit víc, ale bohužel se to zatím nedaří, ale myslím, že i ty, co přišli, tak jsme za ně hrozně moc rádi a vlastně chodí skoro furt i stabilní, vždycky tady těch 40 lidí je, takže si myslím, že to je slušný a jsme rádi za každého diváka, který se na nás jde podívat. My jako televize děláme všechno možné pro to, aby jsme vám sem diváky dostali, aby jsme vás uvedli do povědomí nějakých diváků, ale prostě já nevím. Uvidíte nějakou soutěž třeba, že jim dáte lízátka nebo něco? No, to na lízátka už nejsou peníze, to hala je drahá, soutěž je drahá, takže na lízátka už nic nezbylo, bohužel. No nicméně já vám přeju hodně úspěchu. Děkuju, já vám děkuju a za 14 dní zase v sobotu tady v hale. Děkuju. Dámy a pánové, říká se mi to těžko, ale prohráli jsme důležité utkání proti Brnu. Prohráli jsme 3-1, prokaučovali jsme si to sami, a je to chyba. To nás bude možná pěkně, abyste to nemuseli vypípat, tak mrzet. Dámy a pánové, zvu vás na další utkání proti Ústí nad Labem. 9. února od 17 hodin tady opět v hale Aqua Centra Příbrami. Přijďte, protože budeme vás hodně potřebovat. Díky, ahoj a dobrý večer, dobrý den tady v hale Aqua Centra.
Pane řediteli, jsme v Ružmitále, jezdí se za rallycross, zimní rallycross. Jak to dneska dopadlo? No dneska to byla veliká divočina, protože skoro ani jedno finále se neodjelo na poprvé. A museli jsme hodně přivírat oči, aby jsme to postili. Taky to bylo docela dneska trošku za hranicí regulí, ale dobrý. Jsme v cíli a jsme všichni zdraví. Čí výkon by se nejvíce vypíchl? Dneska všech, protože dneska se jelo na ledě, bylo to hodně zmrzlý, uklouzaný a dneska byli všichni dobrý a bylo to hodně o štěstí a o technice, no. Tak máte papír, tak mi přečtěte nějaký ty vítěze, no. No takže dneska jsem rád, jako, že můj dlouholetý kamarád Dušan Horák tak přijel poprvé a nedostal se z finále F nebo D. A dneska teda prvně vyhrál při svým třetím startu. Můj syn vyhrál třídu junior, která byla taky dneska kvalitně obsazená. A 16-stovky vyhrál Láďa Mrázek, který je zkušený matador tady. Takže jakoby tam není žádný velký překvapení. Kdy pojedeme příští závody? To nevím úplně přesně. Tuším, že je to 24. Tak abych neříkal nějaký ty, ale mám za to, že to je 24.2. Je to poslední víkend v únoru. Nebo to, aby jsme pozvali příbramský diváky a sokolí diváky, takže na co je nalákáte? No, myslím si, že dneska si diváci přišli na svý každopádně, takže jestli bude takovýhle počasí, ale ono tady v Rožmitále, ty závody jsou zajímavý, i když není sníh, takže je to zimní káp, ale je to veselější, když ten sníh je, no. Nechceme zatím dělat nějaké zmatky, ale na březen můžou diváci vaši čekat nějaké překvapení, nebudeme ho prozrazovat, ale slíbíme něco. Mám něco rozjednaného, o tom chci, aby vaše televize informovala jako první teda, ale nechci to zatím otvírat, až to budu mít potvrzený, tak to vzdělíme včas. Já to jenom nakousnu, jedná se o nějaké té celebrity. Tak pane řediteli, já vám přeju hodně zdraví v novém roce, hodně úspěchů, žádné úrazy a hodně sportovních úspěchů. Jo, děkuju a přijďte se podívat. Naschledanou. Thank you.
Ivana. Tak. Jsme u pódia. Dlouho vedl Kuba Šapránek, ale bohužel ty poslední zatáčky mu jsou souzený. Takže dneska třetí místo. A on to Kuba doladí, vidí. To jsme ale nechtěli. Na druhém místě i přes zdvižený prst dneska Daniel Drnec. A dnes to vypadalo na ručník a nakonec je z toho vítězství pro Jirku Matějku. Páry nad hlavu. Tak, páry nad hlavu, zatleskáme. Takže děkujeme. A máme tím kokoška Martin Skopeček. Mu je 21. Je to starý dědek. O tom Láďovi Brožovovi myslím, že jenom má Hamon, ty vole, on je zase druhý ještě, jo. Láďa Brož na druhém místě. Můžete říct, že on tady jsou peřumné. No a po smule Karla Kohobauera, tak dnešním vítězem Láďa Brázek. Ona ti to dneska stará nerozběla, viď? Tak... Nikdy jsi nejdou pro vítězství. Nikdy nerozběla ještě. No jo, ten... Jsi zase večeři, viď? Jako slušnej. Tak páry na hlavu. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Když si celá rodina může užít super rychlý internet od UPC po celé domácnosti, tak tomu se říká Happy Home. 500 megový internet, včetně televize, čeká i na vás. Nyní za zvýhodněnou cenu. UPC. Užijte si každý moment.
Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.